Selfmade Clubu jsem půl roku. Můj biznis se posouvá vlastně tím, že jsem se obklopila lidmi, kteří jsou třeba na stejné úrovni nebo mnohonásobně vyšší, vydělávají mnohonásobně víc peněz a tím mě inspirují. A vlastně už jenom tím se můj biznis posouvá, protože vidím, že je to možné. Pavel je úžasný v tom, že neomáčkuje a vše, co řekne, dává hlavu a patu, má to hlavně odžitý a má praktický a technický návody, což já jsem potřebovala. Já nepotřebuji mentora, který mi bude vlívat energii do žil. Já potřebuji někoho, kdo mi řekne ty praktické tipy a návody a pomůže mi se strategií. Aha momentů v Selfmade Clubu by bylo spousta, ale největší aha moment pro mě a to, co mě bude posouvat dál, je fakt to, že můžu mít všechno z lehkostí a z radostí. A že vlastně je to jenom v mojí hlavě ty limity, že už to nemůže jít dál, můžete jít mnohonásobně vejš. Mastermind setkání jsou hlavně o prožitku, protože přečíst si toho můžete tuny, ale dokud to nezažijete, tak to nepochopíte.